Napadlo mě si s vámi teď na začátku povídat o celulitidě, protože mám spoustu klientek, které právě celulitida trápí a přitom říkají, že zdravě jedí, dostatečně pijí, tak mě napadlo, jestli to nemůže všechno být způsobené zadržováním vody v těle. A další zadržování vody v těle na sobě můžete pociťovat tak, že se cítíte oteklí, jste unavení, anebo se vám nedaří zhubnout z oblasti pasu a břicha. Takže co můžeme udělat pro to, abychom se zbavili vody? Mám jednu věc, kterou jsem vyzkoušela a řada mých kamarádek také, a je to produkt H2 Out, který vám odvede přebytečnou vodu z těla. A my všichni víme, že když nebudeme mít vodu v těle, tak samozřejmě se budeme cítit lépe a hlavně budeme lépe vypadat. A my si teď popíšeme víc tento produkt. H2 Out je malý švýcarský zázrak, který obsahuje fit kombinaci 5 přírodních rostlinných látek obohacenou kofeinem. No a tento produkt můžete zakoupit na www.odvodnění-organizmu.cz a my se teď pustíme do posilování partie hýždí, kde se právě tato celulitida dost často objevuje a přidáme k ní i vnější stehna. Milé dámy, před tímto dílem doporučuji protáhnout se. Takže pustíme si hudbu a jdeme si dát nožky mírně od sebe. Jsme tady a pérujeme teď, protože budeme protahovat a posilovat zadní strany stehen, tak proto jsem zvolila teď to protahování. Jo? Pojďte ještě jednou a dejte ruku na zem. 4, 3, 2 a 2. Raz a dva. A jdeme se otočit. Teď a teď. A dáme zadek nahoru. Nahoru a dolů. Nahoru a dolů. Ještě 2, 1. Tak, přeneseme váhu šup a držíme teď. Pojďte tlačit patou do země, to je ono, to samé na druhé straně, takže pérujeme 8, 7, 6 a 5. A teď si dáme zadek nahoru a dolů, pojď, nahoru a dolů, nahoru a dolů. Tak, ještě dvakrát, hop a jednou a stačí, přitáhneme zadní nohu, opřeme přední opatu a je to. Tak, pojďte protáhnout přední stranu stehna, podsadím pánev, držím břicho a šup. Čtyřhlavý sval stehení. Bedro, kyčlo, stehení. A je to. Jdeme na to. První věc budou výpady dozadu. Tak, koukáme. Jdeme 10x pravou a 10x levou. Pojď. Zad zpět. Já vám ukážu jednu chybu. Já už cvičím hodně dlouho. Hodně dlouho, možná je to skoro už 25 let a pořád se mi v tělocvičně ukazuje jedna věc, kterou holky chtějí posilat hýždivý sval, že mi dělají tohleto. To se k ty hýždi prostě nedostanou, takže opravdu se musí jít kolenem k zemi. Dolů a dolů a teď vůbec nevím, kolik jsme udělali, ale myslím si, že 10 bych už mohlo být, takže poslední 2 a uvolníme nožky. To samé bude dopředu. Za chvilku vám vysvětlím rozdíl, takže pojďte. Výpad, zpět. Výpad a zpět. Jak výpad dopředu, tak výpad dozadu. Byste řekli, že zaměstnává skoro ty samé partie, ale není to tak. Tady při tom zpětným chodu zabírá víc právě zadní strana stehna oproti předchozímu cviku, kdy zabírá víc přední strana stehna. Ano, poslední 2, poslední 1. Tak, uvolníme. Pravá noha bude mít 3 výpady vzadu. Pojď teď a péruj. 3, 2, 1 a kick. 3, 2, 1 a kick. 3, 2, 1 a kick. 3, 2. Tak, poslední 2 opakování s touhle tou nohou. A naposledy teď, teď, teď. A vyměníme nohu. Připrav se. Dolů, dolů. Já jsem se stoupla schválně čelem k vám, abyste viděli, kam až zdvihám koleno a že ten kick dělám v úrovni pasu. Jo? Tak pojď. 1, 2, 3 a kick. 1, 2, 3 a naposledy. 1, 2, 3 a hotovo. Pojedeme squat a unožování. Squat, unož. Nádech a výdech. Hu, aha. Hu, aha. Přidáme si tam mezilopatkový svaly. Pojď. Squat. Zatáhni ruce dozadu. Tuhle na hodině jsem dělala kontrolu toho, jak holky mají při cvičení naprostý uvolněný paže. Takže zkuste opravdu podvědomě si udělat napětí v rukách. Klidně si stáhněte ruce do pěstí. Stáhnu, povolím. Otáčím se zády k vám, abyste věděli, že bych chtěla tímhletím, nebo touhletou prací paží,
zapojit mezilopatkovou část, zad tuhletu do práce. A pojď ještě jednou. Hop a dva. Hop a dva. Poslední dvě. Poslední jedna. Uvolníme. Postavíme se na pravou nohu. Levou budeme unožovat v tempu nahoře teď. A pojď. Raz a dva. Raz a dva. Vyvažujeme se touhle rukou. Sedm, šest a pět. Čtyři, tři, dvě, vyměníme. Ruce, nohy, teď. Osm a sedm. Ram, papa. Posouváme. Nohu kousek výš. Hop, hop. Osm a sedm. Šest a pět. A dáme si ještě squat a střídavý unožování. Teď squat a vytáhni ramena nahoru. Nádech a výdech. Cítíte stehínka? Cítíte prdelku? Tak je to v pořádku. Poslední dvě. Tempo nahoře teď. Mám na vás dvě kontrolní otázky. Máte stažený břicho? Máte zatažený zip? Pokud ano, v pořádku. Nohu vejš. Osm, sedm. Auva, auva, auva. Čtyři, tři, dvě, vyměníme nohu. A jdem, pojď, pojď. Nahoře, nahoře. Šest, pět, čtyři, tři. Posouváme nohu výš. A tam, tada. Au, pauza. Musím protáhnout. Pojďte protáhnout se mnou. A máme ještě jeden cvik. Nesmíme na ně zapomenout. Vím, že to budou dřepy. Ale my si mezi tím dáme ještě výpady dopředu. Jo? Takže tři pravou nohou a vrátíme zpět. Tři levou nohou a vrátíme zpět. Znova. Tři a dvě. A znova. Tři a dvě. A znova. Tři, dvě, jedna, vrať. Tři. Na každou nohu ještě jednu trojku a pak půjdeme na ty dřepy. A poslední o dřepech se říká, že je to královský cvik a já s tím souhlasím. Takže pojď dřep a nahoru. Dřep. Aha, tenhle jsem ukazovala. Dřep. Holky, chyba. Já tam ani nepůjdu, jenom vám to řeknu. Nechoďte nikdy až sem. Vždycky to zastavujeme tady, jo? Takže pojď. Dolů, nahoru. Dolů, nahoru. Dolů, nahoru. Dolů a nahoru. Dolů a nahoru. Poslední dvě s tímhletím předklonem a dáme si ještě jiný dřepy, jo? Zastávka je tady. Jenom dřep a podsadím pánem. Hop. Snažíme se jít rovnýma zádama dolů. Snažím se zadek vést tam, kde mám paty, takže ho nevystrkuju oproti předchozímu cviku a když se vracím, stahujeme pevně hýždě k sobě. Raz a dva. Tak, holky moje, tři dole. Tři, dvě, jedna. Tři, dvě, jedna. Tři, dvě, poslední jeden máme to za sebou. Tři, dvě, jedna. Hotovo. Jestli jste ty hýždě necítili, tak bude někde chyba. Já si myslím, že je to cvik, soubor cviků, při kterých zabírali úplně všude hýžďový svaly. Možná se cítili i někdy přední stranu stehna, ale to se vám v životě neztratí. Nezapomeňte na to, že naším dobrým kamarádem může být H2 out, protože čím méně vody v těle, tím méně kilogramů a naše tělo vypadá skvěle.